Čus lidi, já jsem Aleš a vítejte u dnešního videa a dnes jsem tu s Minecraft Edition 0.15.0, ale ono to je jako, no to je úplně stejný jako 0.14.0 má tam jenom tohle texture pack, achievement, to máte to nový, ale ten skin, že se vám ukáže, akorát to ještě máte, nové nějaká stránka. A my na ní nepůjdeme a já vám chci ukázat, že tady mám sami jenom ty multi. Půjdeme tady na to, protože tady to je nejprostě. Sakra, jo, dobrý. Tady to je prostě nemusíte se tu ani registrovat. A my se připojíme. Tady chvilku musíte být, tady vám to ukáže to, že za kolik minut a vteřin to začíná. A takhle, no a já doufám, že, no nevím to říct, ale já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Hlavně to, protože mám strašně moc málo odběratel. Já jsem totiž začátečník, natáčím zatím jenom na mobilu hry, třeba jako Minecraft, Shadow 5.2, ale ze Shadow 5.2 jsem už skončil, protože to jste museli vidět, protože to když jsem natáčel, tak to bylo strašně moc pomalený. Nevím. Už nám to začíná. Tam. Hopla. Pojď to tam. To chvilku takhle bude a hekři. 3, 2, 1, teď. Já se nemám žádný věci. Nějakou čest. To je jenom čest. Budu moc rád. Tady byla čestka. Tady. Hlava. Jdem. Dojď. A já taky za chvilku. Těch je obměných. Sakra. To. Takže mě to vrátilo. Nevadí. My hlavně jdeme dál. Jenom žádný věci. Trevor. Zkus. Jde. Tuto mapu jsem ještě nikdy nehrál, musím říct. Líbí se mi jako česká. Mám aspoň počku na opičky. Skoro. To? Tak
nic, tak já dám lobby. Lobby a ona nás to platne takhle zase nezapěli. A dáme si další Hunger Games. GG. Jde na toho božka. Hopla. Musím říct, že tohle je fakt hezký. To dávám like. Na kaši. Fakt? Co myslel? Na kaši a hrát to Pocket Edition. On nejde prodávat. To musím dát. Hop. Ne. Tým. Funy. Tým. Please. Ježišmarja, úděs. Co? Já jsem vypad tady skákat, je tam. I my jdeme skákat tady zase opět. Parkour. Proč mi to teď nejde? No tak ty 2 hry bychom mohli zvládnout ještě. Buď teď to bude poslední, nebo nevím, prostě je to na vás. Nemůžu teď natáčet díl než 15 minut. Už to začne. Sakra! Tak skočíme a hned jdeme hrát. Je dobrý. Co vy tady lítáte? To všechno. Hop, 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 hop. A jdem zase kerkou v ruce. A tak já se půjdem tam asi někdo našel. Nevybere mi ty česty. Co je tady? Ují. Kde to se? Stejná chodba. Zajímavý. To zničit. Můžu čestnu. Jdeme dál. To úplně ztratil. O ne. O ne. O ne. Nic, no. Budeme muset lobinat, nevím. Buď najdeme cestu, nebo ne. Jako, yes. Diamond. What the fuck? Tak dáme lomeno. A tak ještě dáme tu jednu hru. I to bylo
takhle. YouTubers. Jdeme na prohlížíš kámo. Tak. Tak. Jo. Já jdu do... Tak jdeme sem. Akorát jsem se připojil. Jo. Jsem vyrazil jako první. Moje věci. Jo. Tak, aspoň máme meč. Česko. Už mydlí. Cože? To dáme asi ještě jednu. To budu muset potom učit ve hře, ale nebo... To asi jde ukončím. No, tady. Tak pro tohleto video by to bylo vše a zatím